a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji určitě. Dobrý večer v Bratislavě. Děkuji. Dobrý večer Bratislavě. Bratislava není z Prahy nijak daleko z hlediska faktické vzdálenosti. Z hlediska potom času, který můžete strávit tou cestou, je to velká neznámá, protože netroufám si dneska sem jet po dálnici, to bych jel radši včera, protože nevím, co se bude dít. Ta dálnice se sice opravuje, jsou tam ty zúžené úseky, nicméně to přináší řadu dobrodružství. Mám dvě telefonní aplikace, které mě informují o tom, co se na dálnici děje. Ty pořád pípají, že se něco děje. Čili na to jsem neměl nervy, řekl jsem si, že pojedu vlakem. Já vůbec v poslední době rád jezdím vlakem, už protože nevidím auta. Ale když jsem chcete jet na tenhle pořad, musel jsem jet Ungárií, což je velmi tradiční rychlík, který jezdí asi 60 let, ty vagóny zachovaly. A já to ocením, já mám smysl pro tyhle konzervativní věci, mně se to líbí, tam jsou ještě kupej, to čalounění je původní, všechno dobrý. Jediné, co inovovali, si myslím, jsou trošku ceny v jídelním voze, kam já ale rád chodím, protože tam můžu strávit velkou část. Dneska to nešlo, protože v Praze na nádraží cestou z Berlína se dveře do toho jídelního vozu rozbily, takže nás tam stal takový hlouček a oni nám řekli, dveře nefungují, ale už o tom jednáme. Já jsem propadl panický hrůze, že se do toho jídelňáku dostanu nejdřív v Brně zdali vůbec, tak jsem vyběh ven, proběh jsem do toho jídelního vozu a dal jsem si svůj oblíbený guláš, vařej to Maďaři, uměj to. On nemusí být ani kořeněný, protože ta cena to udělá sama. Stojí asi 12 euro. Jsou k tomu ty noky, ty jsou 4, asi 10 deka masa. Takže to si pochutnáte, cítíte, že to je specialita. Nebo si můžete dát Hemenex, ten stojí jenom 10 euro. Kafíčko asi za 4 eura. A tak tam sedíte a utrácíte, jenom abyste nemuseli do kupé, protože v čem se ten vlak nezměnil, tam není zástrčka pro notebooky, Wi-Fi taky ne, tam není ani telefonní signál. No a když jsem tam takhle doseděl ještě s kolegyní, tak jsem řekl, že zaplatíme. A přišel ten vrchní, ten mluvil hlavně maďarsky, ale zkoušel to i jinýma řečma. A když jsem řekl, že zaplatíme, tak se zeptali si korunou nebo eurem. A já jsem říkal, že nejradši kartou, on řekl, nemáme spojení žádný. Což jsem věděl, ale tak jsem to zkusil a říkám, no, já bych platil eurem a kolegyně korunou, říká, to nejde, jako stolek musíte platit jednou měnou. Já jsem mu řekl, že nejsme stolek, ale dva lidi a že bych rád tohle. A že i chceme dva účty, on řekl, to nejde, protože jste jeden stolek. Tak jsem mu řekl, že jezdím vlakem často, že tohle je speciální vlak a že jsem nevěděl, že jsou tam stolky. On řekl, že dneska výjimečně to pro mě udělá, že přijde vrchní a rozpočítá nám to a bude moc kolegyně platit korunou a já eurem, ale že příště, ať to hlásíme dopředu. Tak jsem mu řekl, že určitě. Už si to představuji, jak ráno volám, nevím kam, do Budapešti. Dnes s vámi pojedu vaším rychlíkem. Budu stolku sám, tak nevím, jakou měnou platit. No, ale jinak vám bych rád pogratuloval, milí přátelé. Na Slovensku dočet jsem se, že jste nás ekonomicky dohnali. Tak vyspělou zemi dohnat nebyla legrace, ale dokázali jste to.